Vážená paní předsedkyně Evropského parlamentu, vážená paní předsedkyně Evropské komise, vážený pane premiére. České předsednictví začíná ve velmi složité době. Pokračující válka na Ukrajině, nejistota jejího dalšího vývoje a zhoršující se ekonomická a sociální situace v Evropě. Já osobně vítám kroky, které Česká republika, české předsednictví hodlá učinit ve vztahu k Ukrajině. Podpora Ukrajiny je klíčová pro bezpečnost celé Evropy. Středobodem českého předsednictví však musí být občan. A ten by měl být na prvním místě, ne na posledním místě, tak jak jste to měl v projevu. Proto ruku v ruce s naší podporou Ukrajiny musíte akutně řešit, jak zajistit tuto zimu dostatek energie pro domácnosti a firmy, jak odblokovat ukrajinské přístavy, abychom předešli celosvětové potravinové krizi a tím následným migračním vlnám. Jak udržet konkurenceschopnost Evropy při drasticky se zvyšujících cenách energií a stále rostoucí inflaci. Česko musí být krizový manažer. Krizový manažer, který má krizový plán pro Evropu. Pane premiére, když se v Bruselu zeptáte na první české předsednictví v roce 2009, na kterém já jsem se osobně aktivně podílela, většina lidí si vzpomene na osobitý český humor, který tady kolegové v Evropském parlamentu znají. Světový tisk toto předsednictví ale pak zhodnotil tak, že jsme měli skvělé úředníky, skvělé diplomaty a špatné politiky. Vy máte teď příležitost tento obraz Česka vylepšit. A byla by škoda, kdybyste tuto příležitost promarnil. Děkuji.